Chceš budit tátu, že tak řveš? No? Nekřič, budíš tátu. Buď ticho. Baf, baf, baf. Baf, baf, baf. Baf, baf, baf. Spadne mi to. Spadne mi to. Ty mě mlátíš. Ty mě mlátíš. Potichu, táta spí. Ty. Tak čau, ty křičíš. Papa. Čau. Čau, jdi čau. Děláš čau. Čau. No a nemusíš všechny mlátit furt, tak čau.